Dobrý den, vážení diváci. Komunitní energetika prý pomůže České republice k energetické nezávislosti. Ministerstvo průmyslu a obchodu, proto pod vedením známého hrobaře českého průmyslu ministra Sikely, vypotilo obsah sněmovního tisku číslo 313, jenž představuje návrh novely energetického zákona. Poslanecká sněmovna předělala 14. října materiál k projednání hospodářskému výboru sněmovny s tím, že se dle důvodové zprávy domáhá zrychleného řízení projednání novely, neprý tato umožní soustředit se na další témata spojená s rozvojem a využitím obnovitelných zdrojů energie, zejména na problematiku energetických společenství. Jakou čertovinu sebou návrh novely nese? Tedy jakou další lumpárnu chystá fialová vláda národních škůdců? No tak to je otázka šitá přímo na míru známým energetikům Ivanu Noveskému a Vladimíru Štěpánovi. Vážený Ivane, vážený Vladimíre, v čem je vlastně, s čem spočívá ta dojemná starost ministra Sikely o komunitní energetiku? Co se tady připravuje? Ta komunitní energetika není úplně to hlavní, sice se tam zvedá ten výkon bez licence z 10 na 50 kW, to je sice pravda, no, ale je tam jiný problém, je tam hlavně to, ta nové, když se pořádně podíváš, tak v podstatě má vyvinit vládu z toho nezákonného pučování obrovských Desítek miliard korun různým soukromým společnostem a říkají tomu. Mimořádná težní, mimořádná težní situace. A upřímně řečeno, jedná se o to, že oni půjčují ty peníze a ty to potřebují zlegalizovat. Takže to je jedna věc. Druhá věc, možná to trošku podpoří komunitní energetiku. Na druhé straně zase tam vidíme jednu věc a to je to, že poslanec ODS navrhuje pozměňovací návrh, že se nesmějí odpojovat, odpojovat od centrálního zásobování tepem obyvatelé a tudíž nemůžou přecházet zase na ty obnovitelné zdroje. Čili ono je to jako kočko peska, jde proti. A není to trochu také tak, že se vlastně má zapomenout na centrální zdroje, které budovaly celé generace, to znamená elektrárny, které byly často zprivatizovány milcům různých politických stran a tyto vlastně se dnes chovají opravdu naprosto nevybíravě a vykrádají v podstatě naše národní bohatství. Není to tak, že se vlastně zase tady snaží přenést odpovědnost za sebezásobování elektřinou a energiemi vůbec na normálního občana vláda? No, já myslím, že co se týče těchto věcí, tak ten smysl je, že tato koncepce má prakticky být něco jako předělaný Green Deal. Že to je taková zástěrka, že ten se sprofanoval, neúspěl. A bohužel se obávám, že ten princip té komunitní energetiky bude to samé a taky skončí. Protože když si vezmeme, že to soustředění na ty obnovitelné zdroje vede pouze ke zvyšování emisí, ke zvyšování dotací, a ke zvyšování cen energií a to dramatickému, tak to, co byl Green Deal, tak to byl jenom slabý odvar. To, co nás čeká, to bude znamenat stovky miliard do sítí investice, což je něco strašlivého a potom musíme vzít v úvahu, že základem toho všeho budou tedy solární elektrárny a ty solární elektrárny nevyrábí, když je potřeba. A to kolísání toho jejich výkonu vlastně znamená, že se stále více využívají právě ty centrální zdroje, zejména hnědouhelné elektrárny, a ty potom jsou zdrojem velkých emisí. A proto tedy ta kombinace vlastně tohohle obojího by měla vést tomu, že by konečně mělo být pojmenováno, že ty solární elektrárny, ne plynové, ale solární, jsou právě ty závěrné zdroje. To jsou ty nejdražší. To jsou ty, co nás stojí nejvíc peněz, protože jak na investice, tak i na ten provoz se vynakládají obrovské peníze, jak jsem teď říkal, ještě do toho ty investice do sítí. Ty obnovitelné zdroje patří jenom na lokální úroveň, nikde jinde se nevyplatí, takže Udělat z toho základ energetiky, to je otázka příštích 50 let, ale my tady musíme přežít minimálně do roku 40 s těmi systémovými zdroji na hnědé, černé uhlí a na plyn. Čes a další zdroje centrální se v podstatě vykrádají úplně do jiných kapes. Teče, tečou peníze, které by mohly ulehčit situaci občanům. A my jsme byli svědky teď například toho, že Daniel Křetínský, předseda představenstva energetického a průmyslového holdingu, utíká do daňového ráje, ale poté, co mu právě ty miliardy poslala česká vláda. Co to má znamenat? Kde je státní zástupce, aby se na celou tu operaci podíval? Právě proto si myslím, že ta novela tak strašně spěchá. Uhum. To může být ten důvod. Navíc ta novela má ještě jeden takový háček, o kterém se tady nehovoří, a to, že pokud se dost, bude dodávat méně jednotlivým spotřebitelům, tak zase si to někde budou muset kompenzovat ty další. To znamená, zvýší se distribuční poplatky, to znamená to anti-v podstatě antišetřící opatření, o kterém se taky pořád hovoří, že se má šetřit, tak to anti antišetřící opatření. To znamená, že se bude platit více zajistíče, více prostě ty pevné platby. To znamená, že bude vlastně trošku potračena ta stránka a lidi nebudou chtít to se logicky. Tak to v tom trošičku zaniká. To se v tom úplně strácí, ale je to v tom. A propo ještě malá poznámka. Pan ministr Sikala říkal, že z 99% jsou naplněny zásobníky na plyn, ale vždy zapomene podotknout, že nám ty zásobníky nepatří. Bylo by dobré, kdyby říkal celou pravdu. Já si myslím taky, my už jsme několikrát vládu vyzvali, ať nám řekne, jestli má konkrétní dohodu s německými obchodníky, kteří vlastní plyn v našich zásobnících, na jaké množství, na jaké ceny. Jelikož nemá, tak je celkem jasné, že to bude na okamžité dohodě za burzovní ceny a ty v zimě můžou být strašlivé. To je jenom otázka poklesu teplot. Takže se může stát, že z těch zásobníků my nebudeme kupovat plyn třeba za 10-20 korun, jako by, kdybychom to vlastněli sami, ale třeba za 100 korun. A druhá věc potom je, že ty zásobníky, to je vlastně doplňkový zdroj, že vy musíte mít jeden plynovod, druhý plynovod, kde to teče rovnoměrně a ty výky vy vyrovnáváte z toho zásobníku. Ale teď se udělalo z toho zásobníku zdroj. Ale ten zdroj, na rozdíl od toho plynu, má ten problém, že když se vyčerpá třeba 50% z toho zásobníku, tak ten denní výkon klesne o 70%. O 80%. Tím pádem vy právě v únoru, v březnu nebo v dubnu, jak se posouvá začátek zimy, tam skoro nic nebudete mít. Takže budete závislí jenom na jednom plovoucím terminálu v Holandsku, z kterého schodou okolností teče jenom norský plyn. Tak to je taky záhada, když máme holandský, a on teče jenom norský, co se to tady vlastně děje. Nevíme nic, vláda ani pan Cikla nás neinformoval, prakticky konkrétně jenom řekl, buďte klidní, všeho máte dost. A já se obávám, že se může stát, že ten únor březen, tady budou obrovské problémy se zásobováním plynem. Takže dál se jde bílým kočárem kolem černých skal. Tak. Já vám, pánové, velmi děkuji za rozhovor a s vámi, vážní diváci, se těším na další pokračování cyklu O čem se mlčí.